hodně 3 do 15 minuty jsme byli lepší manča, škoda gólu, že jsme dali na 2-0, tam parádní šance v přesilovce, dobře to chytl golman a to si myslím, že by trošičku ještě vyzlomilo ty Košice, no, pak jsme dostali dva rychlé góly za sebou ke konci a už se ten zápas tak přeupoval, no. Škoda, pak se hráli 3 třetina, si myslím, šance na obou stranách, už to bylo vyzobraný a minutu a půl před koncem, je to škoda, určitě, ten zápas.